Výsledek průzkumu je pro lidovce vztyčený varovný prst. Do sněmovny by se nedostali, i přestože teď mají 3 ministerská křesla. Podle politologů i některých politiků jim škodí to, že ve vládní koalici ztratili vlastní identitu. Je to jeden z nejvíce utajovaných mužů ukrajinské armády, velitel dělostřelectva a raketových vojsk, plukovník Serhij Baranov. Velí nejdůležitější složce ukrajinské armády a dosud nedal žádný rozhovor zahraničnímu médiu. Na utajeném místě na Ukrajině s ním mluvil náš štáb, reportér Matyáš Zrno a kameraman Petr Židek. Rekordní množství kokainu zabavila italská policie. Těžko uvěřitelný případ řeší v americkém Miami. 18-letá matka si chtěla na internetu najmout vraha na své 3leté dítě. Tedy alespoň si myslela, že komunikuje se zabijákem. Místo toho si dopisovala s majitelem satirických webových stránek. Tragické události se lidem nevyhýbají ani na dovolené. V tuniském... Pokud by Česká republika pořizovala tanky Leopard v rámci... Předseda vlády Petr Fiala se dnes setkal s tenistkou Markétou Vondrou. Herečka Kristýna Laichtová se poprvé po narození dcer, kterým jsou 3 a 5 let, vzdálila z domova. A to kvůli natáčení nového Prima seriálu Na vlnách Jadranu.